Ahoj, krásný den. Já jsem Kača a tohle je podcast z Ďury. Vzhledem k tomu, že podtitulem mého podcastu je zhmotňovací pětiminutovky, tak dneska se podíváme na to, jak si zhmotnit počasí. Jakékoliv počasí, kdykoliv, na jakkoliv dlouho. Je třeba u toho dbát na nějaký zdravý rozum, takže řídit se zeměpisnou šířkou, délkou a aktuálním ročním obdobím. A tedy to, že tady u nás v Ďuře si v červenci nebudu přát 40 cm sněhu na koulovačku například. Počasí, ale počasí na toho zmotňování reaguje moc krásně, ale je potřeba řídit se ještě jednou věcí, kromě toho zdravýho rozumu, ohledně počasí a místa, tak je důležitý udělat to ještě, jak bych to tak řekla, s nějakou dávkou úcty k přírodě. Jo? A teď se snažím to dát dohromady nějak prostě, aby to bylo úplně zřejmý. Ale je jasný, že spousta lidí chce prostě přes léto, když mají volno, aby bylo nádherně, aby bylo sluníčko, aby oni mohli se buď koupat, nebo zahradničit, nebo kdesi cosi. A ideálně po celou tu dobu, co mají volno. Tak, já to mám trošičku vlastně snazší v tom, že mám teda volno neustále. Protože jako matka na mateřský jsem prostě doma furt a můžu si vybrat, kdy bude hezky. Ale i tak jsou dny, kdy mi na tom počasí záleží víc. Jo, třeba řekněme nějaký oslavy, výlety, cokoliv. To znamená, že já si nebudu přát prostě 3 měsíce nepřetržitýho slunečního záření, který prostě vysuší celý svět. Rozumíme si. Ten déšť je taky potřeba. A někdy je déšť potřeba nejen pro přírodu, ale i pro nás. Protože on nejen zavlažuje, ale i očišťuje. A zkuste si někdy vyjít ven v dešti. Postavte se, nechte se opršet, poděkujte mu za to, že z vás sejme prostě všechny ty nepříjemné věci. Tak. To znamená, jak jsem říkala to slovo, úcta k přírodě. Příroda potřebuje všechny druhy počasí, proto si ho taky takhle jakoby naformulovala, aby se to střídalo, aby pršelo, aby bylo krásně. Ale i tak my můžeme si přát vhodný počasí na akci, kterou pořádáme. Já například jsem si přála, aby na obě mé svatby bylo krásně, bylo sucho a svítilo sluníčko. A přestože předpověď počasí nebyla dobrá, tak obě ty zahradní oslavy proběhly za slunečného dne, bez deště a bylo nádherně. A v momentě, kdy ty oslavy skončily, lidi odjeli domů a my jsme uklidili, tak teprve potom začalo pršet. Protože potom, je to úplně geniální, vy si s tou přírodou můžete domluvit. Prostě jako, hele, potřebuji teďka tady mít sucho, tak prosím tě, prš třeba až za 3 hodiny. A hotovo. Takhle se to může zdát jako velice snadný. Že si to takhle jako řeknete a cajk, hotovo, objednáno. Technicky za to ano. Ale je tam ještě jedna důležitá ingredience. Vy tomu musíte věřit. Musíte věřit tomu, že to tak opravdu bude. A ideálně si to ještě prožít. Procítit to. Vlastně se naladit na to, že už je ta oslava a je krásně, svítí sluníčko, hřeje to a ta oslava probíhá za krásného počasí. Takže důvěřovat, procítit. A
A my, když jsme byli s bráchou malí a jezdili jsme s babičkou na dovolený a na výlety, tak ona pro nás vlastně vytvořila takový počasorituál, kdy jsme vždycky na prvním výletě, na té dovolený nebo na začátku toho samotného výletu, zaspívali svatýmu Petrovi písničku, když jsem já sloužil, to, když jsem já sloužil, to první léto, prostě když jsem já sloužil. A tím, že jsme ji takhle celou zaspívali, tak svatý Petr za odměnu udělal hezký počasí. Nejde o písničku samotnou, jde o to, že jsme tomu věřili, že když mu prostě zaspíváme, tak bude krásně. A za celých těch, co já vím, přes 10 let, nepočítaně výletů, tak si pamatuju jeden jediný týden, kdy pršelo. Ale ono ani tak nejde o to, aby bylo prostě 40 ve stínu a slunce, ale o to, že ten pocit z té dovolené je pak prostě skvělý. A my jsme měli skvělý pocit z té dovolené, kdy pršelo, protože jsme chodili v pláštěnkách, plyšáci chodili v pláštěnkách, šlapali jsme do louží a prostě jsme si to užili. Takže i když máte v první chvíli pocit, že to nefunguje, tak se na to podívejte s odstupem a třeba v tom najdete něco, co vlastně zafungovalo daleko líp, než kdyby bylo sluníčko. Protože nezapomínejte na to, že vždycky se všechno děje pro naše největší dobro. A vesmír nám kryje záda. Tak to by bylo do dnešní 7-minutové pětiminutovky vše a já se těším na příště. Ahoj.